Autobusová zastávka, která nám docela zapadá mezi obvyklé autobusové zastávky v sídlištích. Podobně jako dvě další zastávky směrem na Bílou horu pochází i tato z roku 2011. Stejně na tom i místní minibusová linka 264, která kousek odtud potkává tramovou trať na sídliště Řepy. Očividně si tehdy se zřízením zastávek nikdo moc práce nedal. Zastávky jsou naprosto jednoduché, bez jakéhokoliv vybavení a člověk je tu rád alespoň za lavičku, která je tu navíc jenom asi rok. Nástupiště ve směru na sever je těsně za ulicí Bazovského, která spojuje tuto ulici s velkou silnicí Slánská. Druhé nástupiště je o něco severněji před panelákem a není zajímavé asi vůbec ničím. Ještě kousek touto ulicí kolem velké modré budovy, která vypadá jako něco mezi bunkrem, garáží nebo skladem. A za zatáčkou se dostaneme na křižovatku s ulicí Krninám. Vzhledem k přítomnosti různých okolních zastávek jako Nevanova, Šedivého nebo Bazovského se dá tahle zařadit mezi ty neužitečné. Ale to není důvod jí rušit nebo nezavádět, protože lokalita Fialka nebo Na Fialce, jak se zdejší sídliště nazývá, ji v dostatečné míře oceňuje a i trošku využívá. Takže za obyčejný průměr si zastávka, která nám zaslouží obyčejný průměr 48%.